Tak ahoj lidičky. Já jsem teda, to už víte kdo, to není zajímavý a není to ani nejhlavnější, co vám teďka chci říct. Tak, zítra bych se mohla pokusit vydat to video, který jsem vám už hodně dávno slíbila a mohla bych to pokusit se vydat to tak kolem 12 až 15 hodin. Takže jo, mohla bych se pokusit, že jo, jelikož je zítra ta sobota, takže jo, mohla bych to stihnout. Měla bych zítra poměrně dost času. No, teda kromě takového testiáku, že jo, který musím napsat, ale to není důležitý, jo, že jo. Mohla bych to zkusit vydat, jo, a já se hezky nacházím tady ve svém domě, že jo. A jo. To je asi pro dneska asi tak všechno. Jo, tohle jsem vám jen chtěla do videa oznámit. Tak jo, čau a užívejte víkend. Čau.